ale ne, je to tady zase. Dneska, dáma pánové, tady máme další díl koukání se na strašidelný videa a budeme tady mít zajímavý věci jako nejděsivější reklamu na dětskou zmrzlinu na celém světě. Nevím, jestli na dětskou zmrzlinu, prostě na zmrzlinu, jo? Zmrzlina je snad pro všechny, ne? No, budu moc rád, když dáte like a pojďme se na to už společně podívat, takže jdeme na to, ale mělo by to být dobrý, no a... Jdem se na to podívat, ok, tak jo. První zase na mojí talasofobii, tady máme medúzy, které jsou docela... Oh, ne, nejsou roztomilí, fuj. Jsem chtěl říct, že jsou docela roztomilí, no tak tohle to je ale nechutný, ok? Ježíš, to je docela hezký, ne, tohleto, nebo ne? Já si myslím, že jakoby to vypadá docela... No, ne, nevypadá to dobře, ne? Ježiši, nechte mě bejt. A, pozor, to byl Ronald McDonald, akorát v trošku... divný verzi a... Fuj, kámo, co to je? To je za... mimozemšťany, ty vado. Podívejte, no krásná, krásná rybička. Trošku má nějaký problém s očima, ale jinak byla docela hezká, ne? Tak, tamhle máme pana potapeče. Hodně jako tady těch roztomilých. Oh! No tak. Začínám trošičku mít pocit, že jako to, co vypadá tak hrozně hezky, jo. Že bude nakonec ještě malinko horší. Ne, Mickey Mouse. Podívejte. Co jste s ním udělali? Pane bože, ale no tak. Ježišmarja. Představte si, bej tady někde u opuštěné budovy, jít prostě prohledávat opuštěnou budovu v noci a vidět tam tady ty masky. Absolutně nevím, co bych dělal, asi bych... Ale ne. Nejsou tady ty masky náhodou z nějaký pohádky nebo z něčeho takové? Jak kdybych to někde viděl, jo, na Netflixu nebo někde. Ale ukáž. Ty krása, co to? Siren Head, seš to ty? A to nebude možná Siren Head. Něco hodně podobného tomu, ale... Oj, hezká písnička docela, ale jak si to kazí ten vizuál, no? Oj, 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 satane, seš to ty, pane bože, odstup, ne, oj, hej, nebojte se, jo, to je začátek, jo. A to jsme teprve u těch YouTube shortů, kamo, SCP postavy na útěku, fuj, vy jste se moc nepovedli, kluci, jo, ale chápu, hele, třeba běží jenom maraton, jo, tak nechte je běžet lesem, když se na tom divnýho, kamo, ne, zase, proč? Jak kdyby to video vědělo, že prostě mám problém s tím mořem, jo, s tím oceánem. Tohle je fakt nechutný. Já mám pocit, že tohle už jsme jednou viděli, přímo tohle. No ne, právě přímo tohle to asi nebylo, ale ty kráso. Kam se hrabe nějaký megalodon? Tohle to je daleko víc skry a... Aj, ta krajta. You got a friend in me. Jasně, mám v tobě kámoše, no. Ale Woody! Když mi to říkáš a vypadáš takhle, tak to není úplně důvěryhodný, víš to? Tak, zdrhnem, aj, dobře. Prosím vás, tohleto měla být reklama Little Baby's Ice Cream. No jasně, jasně, je to úplně nor... Hele, takhle, já nechci, já nemám nic proti někomu, jo, ale dělat u mě tady ten týpek v marketingu a dělat mi tuhletu reklamu. Jako najmu ho třeba na Insidious nebo na podobný horor. Kámo, co to prostě... Tohle měla být reklama, nebo byla reklama. Ne, neuděláš to. Vážně si právě vzal porci vanilkový zmrzliny ze svojí hlavy. Ježiši, ale ne, no tak, tak. Kam, já se mu nemůžu prostě koukat do očí, jo? Já nevím, jestli to máte taky tak, dáma pánové, ale... Já se mu... Miluje svoji práci, miluje svoji ženu, ty máš ženu, jo? A koho jako? Jahodovou zmrzlinu? To je fakt nechutný tohle. Little baby ice cream, jasně, jasně. Výborná reklama, jo? No. Hele, tohle jsme viděli, yes, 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 yes. To je zase taková nějaká napodobenina Lightheada nebo Sirenheada nebo něco takovýho, ale... ale, on se nás všiml. Ty kráso. Dobře, jedeme po opuštěný cestě a... Já nevím proč, ale tohle mi vůbec nepřijde skry, jo. Je to hnusák, ale jako docela byste si ho vzali domů, ne? Ochočili? Ne? Ne, ok, možná ne, jo. Necouvej, to nepomůže. To nepomůže, on tě doběhne. Já se leknu... jasně, no, já jsem si to myslel. Kámo, no tak to s... Ok, tři ráno jsou, takže tři ráno neznamená nikdy nic dobrýho. Takhle, poslední dobu se probouzím třeba ve 2:40, jo. Nevím, jestli jako už se to počítá, zaokrouhlilo by se to teoreticky do 3 a nevím, jestli si mám taky bát tady těch divných zvířat. Co to je tohleto? Ne! Kráso, pane bože. Tyhle ty animace jsou hodně zvrácený, ale ne. A, ok, jasně, takže nějaký ghost, nějaký duch žraloka. Tady jde po nás, ale... A, dobrý, není tam, jo, je to jenom sen. Nebojte se, je to všechno.
jenom sen. Možná ne, možná ne. A zase výborný nápad. Jít v noci procházet les. Úplně skvělý nápad, jo. Gratuluju, gratuluju normálně. Kaš. La, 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 la. Jsou to jenom... Ah, to je ten, jak se jmenuje. Horse něco, ne? Longhorse, ne? Tak nějak. Fuj. A jako, je to creepy, ale jsou daleko víc creepy věci, jako je třeba tohle. Jasně. Pane bože. Odstup. Ne, nech mě bejt. A ah, on mi vezme barák. Dáváte si pohodlnou sprchu, jo? Pohodička, sprcha. A v tom se vám otevřou dveře do koupelny. No a... Proč slyším ty kroky? Fuj. Nech toho. Hele, to je Hermit the Frog. Kámo, nazdar. Tady mi nepřišel ta creepy. A je. Vidím tady nějaký pranky na $1. Oj. Hele, v tenhle ten moment bych zabouk ty dveře a řekl, hele, klidně ten $1 si můžete nechat, jo? Vůbec není žádný problém. A? Ty kráso, Lighthead. Ajajaj. Co to? Zastavte mi. Ne? Okej. Fuj. Tohle to je možná satan. Kdyby vás jenom tak zajímalo to moře, jo? Tak tady zase máme moře, oceán, to je úplně jedno. Všechno je to stejně děsivý. Ale vypadá to jasně. Dva borci jsou spolu. To oko, vidí. Napiju se ledovýho čaje. Tak dobrý, můžeme pokračovat. Fuj, to oko, no tak to je creepy. Tohle to je fakt nechutný. Fuj, nechte toho. Jasně, nějaký kraken, nebo je to kraken, ne? Tady s těma, jako nebo obrovská prostě nějaká chobotnice, jo. Tak je úplně normální, když vidíte nákladní loď, kterou bere obrovská chobotnice. V pohodě. Pak kde ty balíčky z toho AliExpressu mají to zpoždění? Dobře, ještě jedno si dáme. Pojď. Ne, na tý židli bylo. Na tý židli. Fuj. Ale to je spíš tipný, jako. No, i když stát se vám to doma, tak asi nebudete se úplně smát, ale jo, hezký. Pěkný. Ne? Ok, dáme barve, tady to je ten týpek, já nevím, jestli to znáte, ale prostě nahrával, jak se směje a sedí. Což už sama o sobě, jako, jo, nemám nic proti nikomu koníčku, ale... Je to, musí to být docela jako nuda. Každopádně teď, normálně, to bylo živě, jo, to byl živý stream. A teď, tady v tom díle, se mu někdo vkradl do bytu. A podívejte se, jak se mu zvětšily ty oči. Kámo, ale on prostě má tu vášeň pro ten jeho YouTube kanál, že nepřestal se sedět a smát se. A podívejte, ty krásno, to se asi zbláznil. On tam prostě někdo vešel, jo. Někdo se to snažil vykrást, ten jeho byt. A on se směje dál. To bylo hodně nechutný. Nicméně, dáme barvy, já si myslím, že by to bylo víc všechno z dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte tady like, napište nějaký hezký komentář. Mějte se krásně a čau.